něco mi spadlo za krk. Pojď, Paša. Pojď, ho drží. Jo, drží ho. Zap ho, no. Pořádně ho to. Tak jde? Pojď, dám ještě lop. Jo, tak si jde. Tak jde, jde. Jo, to muselo bolet. Ale ty bordero jedna. Neruško, já to chápu, že jsi vypnutá, ale to neznamená, že už si budeme dělat z paničky tady odrazový můstek, jako. No. Paši, jak jsi, ano, šikulka, držíš to? Držíš to pořádně, ještě tam dej tu nohu, ještě tuhle tu zvládneš. To je pašák, výborně, to je šikovná, super.